posloucha. To ti teda závidím, že to tak dokážeš. Tak je to umění si hledat to dobře. Ale já to dokážu. Já si řekl, no proč to dělám teď? Udělám to pozdří. To je dobrá myšlenka. Ženě. Proč mi teda to už neporadila? No. Já to nedovedu. Já nemůžu nic nedělat. Já musím pořád něco dělat. Každý den si musím zamístit buchtu, kousek okopat, záhonka. No, já nemůžu nic nedělat. Ale to ti neradí. Já ti jenom říkám, aby si vybrala, co tě nejvíc tak jako naplňuje a podle toho si žít. Když mě baví, to si žere nejvíc času. To je normální. Každý má na svoje hobby. Každý z mene je blbý, to máš pravdu. Musíš sednout. Ano, sedník. Hlavně jsme každý originál. No. A hlavní to svoje štěstí hledáme každý jinde. Já třeba takhle každý den sedím k okýnku a teď poslouchám, jak třeba prší. Jak ty kapičky tukají na ten oka. Ale málo tuší. No tak ale zase touká vítře. Já jsem těžké, děvče. No ale tak zase když pouká vítře, že? No tak zase si dívá ven a jak se ty větve k sobě naklání a překlání, tak si říká, a co si oni asi povídají? Ano, jak se má? No a tak dál, no. A nebo si zase takhle jakože sednu a kocourek, víš? Míši, vyskočí mi na klínek a tak si spolu vrníme. To je krásná. No krátka, často se nechávám unášet tam a zase spát. Ty Matilu, vrátí tu zvlášku, já se tě na ní jednu tady zabiju. Kde jsi? Já už jsem skoro spala. Děvčata, já se omluvám, já jsem nestihala. Já mám rozečtenou novou kriminálku. Představím, ohromnou. O dvoch manželoch. Ano, teďka nejste moderní. To je chlap s chlapem a oni se vám nechávají rezignovat. To je, ale co? O dvojich manželoch? Ale o dvoch manželoch? Ale nemá pěno. Manželky jsou asi vždycky dva, ne? Chlap a baba, ne? No tak řeknu o jedných manželoch. Ale jsou tam dva, to už odmah máš. No to je jedna. To je tě ohromná kriminál. Začíná to svatbu. Ona je teda mladší. On je starší. O dost. No, a to veliká láska. Ale já ten čuchám peníze, víš? To už veliký velikou svatbu. A jaké měla šaty? Ohromné materiály. A počuji. Tady měla růžu, když se lásky tak natočily. Teď to měla hodiny tak dozadu. Tak to pohledně. Šest růžiček jí to nesu. No. A závoj. Měla kopretinky. Kopretinky. A to dlouhý závoj. Ohromné. No a aby nezdržovala ty kytu, měla z červených růží. Já to není tak růží. A jak to můžeš vědět, když to bylo na té knížce? No. Tož já to můžu vidět, snáte si to tam přečtu a mám představit. No. No, ale co? No. Po roku to mezi něma manželství, jak si ta veliká láska vyprchala? Vyšumělo to. Tak. Našla si ti milenka. A bagáža vidíš. A teď se myšlela, jak se ho zbavit. Sama, milenec už ji omrzá, vidíš, kola už se ho chtěla zbavit. To milenca, milenec je mladý, chlapa, manžela se chtěla zbavit. No, ale přemýšlela, lesti arzen, nebo lesti mu má pustit plyn, ne? Najlepší je ten do vaví. To zaš čurka, chlap na žrali ne, nemohli. Co? Protože to tam také vzpomínali, ale jakože víš, holící stroje, třeba něco, že jak chlap, že... Ale prej by to zanechalo stopy, to by na ně došlo.
No. Celou dobu ta baba tam přemýšlela do této kapitole, jak ta manžela zbaví. To je jak u nás. Takže ty nekoho máš? Ne, ale ne. Ale každý den jsou tato zavět nebo tato leštěna dvakrát. To není nic nového, to je všady tak stejně. Já jsem vždy týden zpátky, 4 dny, tato tak hřbala, že... Já jsem vás čula. Až tak. My jsme na něm přilepeni. Na něm hladí, co jste jenom chtěli za to klid, ale já jsem říkala, nechává. Tak až smějte, ne? Co by se stalo? Došla faktura za plyn. Tata zvál, no však to znáš. Mama, vysvětli mě, proč mi doplatáme banana v těchty za plyn. Když ty se rozohníš, ty vysvěříš aj číža. Já jsem byla takhle zasteknutá a víš, jak mě to může být. Já vím. Že já jsem hledala, co by kde být, to jsem říkala první, co jsem měla šustla, jsem to podívala. Ještě to nejhorší, to byla proložka vajet.